Právě se nacházíme u obřadní síně na Praze 10 a je čas vylosovat naší první soutěž, co máme na Facebooku ke klipu Rasistická, kdy ty, co sdíleli, tak jednoho z toho vylosujeme a ten vyhraje Maniak Pack. Co tam v tom packu bude, to se dozvíte na Facebooku a jdeme losovat. Dobrý den. Můžeme vás poprosit? Můžeme mít takovou prozbu? My začínáme takový jenom video, my jsme taková kapela a děláme losování výherce jedné takové soutěže. Byla byste schopná, ochotná, jakýkoliv, znám jakýkoliv číslo mezi 1 a 86 jenom číslo. 26. Ještě jedno, aby to slyšeli všichni? 26. Dobře, tak moc krát děkujeme. Na shle. Tak právě jste slyšeli, že číslo, který vyhrává, co to vlastně vyhrává? CDčko? Tam byl nějaký Maniak Pack, tak se určitě můžete podívat, co to všechno je a doufáme, že to všechno máme. A tenhle ten výherce, jak nám tady paní krásně pomohla, tak měl číslo 26 a jmenuje se? Ještě abychom to vysvětlili, je to sdílející číslo 26 na této tý soutěži. To všichni chápou. A jmenuje se 3, 2, 1, tedy... Satanové kopita, nechápeš a mota, sa ti hlava piča opitá, horiaci burdozer, negativita, tlak, vyjebane děti, hejte...